Nejlepší pedagog České republiky je Petra Šišková ze Sokolovské školy v Rokycanově ulici. Korunka s cenou Zlatý Ámos poprvé za 18 let putuje do našeho regionu. Kromě hlavní ceny si oblíbená učitelka odnesla také titul Dětský ámos. Do soutěže, kam se nemohou učitelé sami přihlásit, ji zapsali žáci 9. B, které učí český jazyk. Já myslím, že jsme to nečekali. My jsme začali trošku věřit až po tom, co jsme postoupili z toho regionálního kola, které bylo taky v Praze do toho semifinále. Tak pak už kluci řekli, že v tom semifinále to musím zvládnout a, že chtějí do Legolandu. Soutěž probíhala na čtyři kola, kde museli žáci i kantorka prokázat, kromě všeobecných znalostí, také vzájemné poznání. Například barvu očí, přes dívku, ale i kdy například jejich paní učitelka dostala svou první pusu. Ve volné disciplíně pokračovala Šišková v cimrmanovské mystifikaci. Diváky spolu se žáky přesvědčila, že český všeuměl Jára Cimrman měl sestru, kterou stvárnila. Vítězná třída dostala jako hlavní cenu zájezd do Legolandu v Německu. Kromě odborné poroty sedí v tom sále také dětská porota, která je složená ze zástupců jednotlivých škol, těch finalistů, takže i já jsem tam měla svého zástupce. Oni ale mají zakázáno, aby volili nebo ukázali na toho svého učitele, takže o to cenější je pro mě ta korunka, protože vlastně žáci těch konkurentů učitelů mě vybrali jako nejlepší, proto si toho vážím. Já někdy říkám, že možná víc než té zlaté koruny. Receptem na úspěch v práci je podle Šiškové především nadhled a komunikace. Tak já si myslím, že hodně důležitý u učitele je mít smysl pro humor, mít nadhled, netrpět ztrátou paměti, to znamená pamatovat si, jaké to bylo, když on sám seděl v té školní lavici a co tam všechno vyváděl, a to já si pamatuju velmi dobře, a hlavně děti vnímám jako partnery. Chci být pro ně autoritou, doufám, že jsem pro ně autoritou, ale myslím si, že ta partnerská komunikace funguje daleko líp než taková ta ryze autoritativní. Šišková učí na druhém stupni základní školy s rozšířenou výukou jazyků v Sokolově, přezdívané Centrálka. Kromě českého a německého jazyka vyučuje předmět svět práce a volba povolání. Při svém působení se snaží žáky přitáhnout k technickým oborům. Tak já vzhledem k tomu, že znám situaci na pracovním trhu v Karlovarském kraji, i takové ty prognózy do budoucna tak já si myslím, že je zbytečné, aby studovali obory, u nichž předem můžeme říct, že prostě po maturitě nebudou vědět, co dál, budou se rekvalifikovat za další peníze a snažím se teda hlavně kluky namotivovat k tomu, že i když tu matematiku nebo fyziku příliš nemusí, tak potom ta práce v těch technických oborech je velmi zajímavá. Pro příští rok se chystá držitelka Zlatého Ámose i Dětského Ámose zasednout do poroty této soutěže.